Tak si já doufám, že po těch 30 letech do té knížky opravdu napíšeš to, co se stalo, ať mě ta pojišťovna už konečně uzná tu pojistnou událost. Když jsem tě odvezl tenkrát domů ráno a ty jsi mě za odměnu z druhého patra po mně hodil tu šišku toho salámu a udělal jsi mi ten lavor na tom novém Mercedesu. Tak já doufám, že jsi do té knížky napsal, všechno jsi tam popsal, ať mi to už konečně ta pojišťovna zaplatí. Děkuju.